je dobrý. Máme 2. srpna, venku pod mrakem a my si zase přečteme něco z minutěnky. Dnešní zamyšlení má název takovej, který neumím přečíst, tak se o to ani nebudu pokoušet. Byl to malý kostelíček v Asii, kde svatý František dával tolik lásky Kristu Pánu a dostával od něho tolik milostí, že papežové udělili veliké odpustky těm, kdo ten kostelíček nebo některý kostel františkánského řádu navštíví. Tam František nesmírně oslavil Boha. I náš život je podíleček, ale možno v něm vykonat velké věci. Ne snad před očima lidí, ale před pohledem Božím. A ten podíleček se skládá z velikého počtu podílečků. To místo, kde se modlím, ta chvíle, to je můj podíleček. Tam, kde pracuji, to je můj podíleček. Musím si toho být vědom a obnovovat úmysl a předsevzetí. Nyní zde musím oslavit Boha. Přešťastný člověk, který při odchodu z kteréhokoliv místa si může říci: Bože můj, zde jsem tě oslavil, zde jsem ti jen lásku dal. Co tedy udělám ze svého podílečku, z toho života, který mi ještě dobrotivý Bůh udělí?